Vítám vás u dalšího videa. Dneska si ukážeme, jak se naučit salto na trampolíně a pak na zemi. Takže, no, základem je to zabalit nějak tak a mít to jako od sebe, nemít to takhle. Jinak byste to zaprvé přetočili a nedopadlo by to dobře. No, tak, žádný odraz potřebujete to. A musíte ještě umět kotrmelit dopředu bez jako vstávání rukou. Tak vám to půjde jako líp. No. Tak. Pak byste se měli jako naučit pak byste se měli naučit jako stojku do mostu, kterou já bohužel neumím, já jsem se to naučil jinak, to salto, a prostě tak, no. A bylo by to spíš dobrý, když padáte, tak byste měli takhle být skrčení, abyste to nepřebalili. Tak vám ukážu, jak to vypadá to salto. No, ona je tady malá trampolína, takže tady nemůžu moc. Tak to ukaž na zemi. Že co? Ukaž to na zemi. No, to se mi nechce dneska. Dneska to moc nejde. Dneska ne, no, bohužel. Jako, no, pak byste ještě měli umět jako kotrmelec, to jsem říkal. A když to všechno dáte dohromady a budete to tady ty věci trénovat, tak budete dělat salto jak já. Tak čau a naučte se salto dozadu.